Každá společnost a kultura reflektuje přístup k těhotenství, k porodu i k poporodnímu období jinak, a tedy i ke kojení. Zároveň se přístup mění i v čase. Už z 16. století před naším letopočtem máme dochované záznamy, které mluví o prospěšnosti a důležitosti kojení. To, že bylo kojení důležitou součástí dané kultury, ukazují například umělecké artefakty. Stačí si vzpomenout na věstoňskou Venuši a na její velmi zdůrazněná prsa. Při potížích tedy přicházely na řadu kojné. V Egyptě se uzavírala smlouva mezi kojnou a rodiči, která jasně definovala práva a povinnosti obou zúčastněných stran. Reflektoval se tak vztah, který mezi kojnou a dítětem při kojení vzniká. V antice zase smlouva obsahovala podmínku, že kojná nesmí otěhotnět. Mateřské mléko, pokud žena otěhotní, mění svoje složení a chuť. Takže tato podmínka pravděpodobně nevědomky reflektovala tuto skutečnost. Na evropském kontinentu od středověku byly kojné zcela běžné především v královských rodinách nebo vysoce postavených rodinách. Ženy z takových rodin se totiž běžně o děti nestaraly, nevychovávaly je, a pokud je kojily, tak velmi krátce. Osobně mám velmi ráda africké kungy, někdy se jim nespisovně říká křováci. V tomto kmenu bylo běžné přestat starší dítě kojit po 4 letech, protože poté znovu otěhotněli a už kojili jen to mladší. Velký zvrat přišel po první světové válce, kdy vzniklo první umělé mléko. Také to bylo období, kdy v Čechách začal působit doktor Švejcar. Zajímal se o to, proč děti, které jsou krmené kravským mlékem, neprospívají. A zjistil, že pro jejich trávicí trakt je mnohem snazší přijímat sušené kravské mléko než to čerstvé. Velmi se tedy zasazoval o to, aby způsob krmení dětí, pokud nemůžou být kojeny, byl právě pomocí umělého mléka. Později ale přiznal, že toto nebyla správná cesta, a začal bojovat za to, aby ženy znovu začaly kojit. Důvodem byly výzkumy, které se okolo mateřského mléka začaly dělat, a například objevení protilátek, které mateřské mléko obsahuje. Přibližně od 40. let minulého století začalo být velkou modlou sterilita a dezinfekce. Postupně se porody přemisťovaly do nemocnic a v zájmu zachování systému se děti začaly oddělovat od matek. Dezinfikovalo se, co se dalo, ženy si před kojením dezinfikovaly prsa, opravdu ze sterility se stala modla. Zajímavostí také je, jak vznikly intervaly, které se určují jako ty nejlepší pro kojení, tedy intervaly 3 až 4 hodin, které se mají mezi jednotlivými kojeními dodržovat. Tyto intervaly se určily podle výzkumu, který se dělal na nemocných dětech. Zjišťovalo se, jak dlouho jim trvá, než stráví mateřské mléko. A zjistilo se, že po 4 hodinách už v žaludku mateřské mléko nemají. Takže z toho se právě určily tyto 3 až 4hodinové intervaly. Zároveň tyhle ty intervaly odpovídaly i tomu, jak se v nemocnici nastavil systém vození dětí na kojení, a celé to tak do sebe hezky zapadlo i s tou představou hygieny a sterility. To znamená s představou toho, aby matky nebyly s dětmi a tím je neohrožovaly na životě. Také to bylo období, kdy se začalo zkvalitňovat umělé mléko, začalo se více dostávat do povědomí a potravinářské firmy, pak hlavně po druhé světové válce, začaly na jeho prodeji vydělávat veliké peníze. Výjimečná v tom byla především firma Nestlé, která vyvážela do zemí třetího světa opravdu neskutečné množství umělého mléka, aniž se pořádně zajímala o to, v jakých podmínkách je mléko připravováno a dětem dáváno. Vznikl tak veliký problém, který se v 70. letech dostal až do amerického kongresu. Tam se řešilo, že obyvatelé zemí, kde není dobrý přístup k pitné vodě a zároveň lidé nemají dostatek peněz na to, aby koupili umělé mléko v dostatečné výši nebo v dostatečném množství pro jejich děti, dělají to, že nejen, že připravují to umělé mléko ve špinavé vodě,
ale zároveň ho dělají velmi slabé, takže děti neprospívají a umírají. Situace byla velmi vyhrocená, o nápravu se tehdy zajímal i senátor Kennedy a vznikl tak kodex marketingu náhrad mateřského mléka. Tedy dokument, podle kterého se například Unie porodních asistentek a další organizace řídí dodnes. Na základě něho jsou i udělovány certifikáty v iniciativě Baby Friendly Hospital. Kořeny oddělování matek od dětí najdeme už v nacistickém Německu. Pediatrička a lékařka Herrera tehdy napsala knihu, která měla pomoci NSDAP v tom, jak nastavit výchovu dětí, aby nebyly příliš závislé na matkách, ale naopak, aby se staly odolné a poslušné režimu. Podle této teorie dobrá matka nereaguje na potřeby svého dítěte, ale nechává ho vyplakat, nechává ho, aby si zvyklo na tvrdý život a tím zakládá kořeny jeho snadné manipulovatelnosti. Doporučení lékařky Harery najdeme i v knížkách z 80. let, pouze jsou zbavené té nacistické ideologie. Podobně je tomu i v české literatuře. Například v knize Naše dítě lékařka Fignerová-Klímová píše, že pokud žena cítí pud zvednout plačící dítě, má ho překonat a nemá si ho všímat. Hlavním důvodem bylo to, že by pochováním mohly matky dítě rozmazlit. V celkové komunistické ideologii směřoval tento výchovný přístup k tomu, že ženy brzy dávaly děti do jeslí a mohly tak brzy nastoupit do pracovního procesu. Tento systém se později změnil z výzkumy hlavně profesora Matějčka a Langmajera a tehdy, to bylo někdy v 60. letech, vznikl i dosud nastavený systém, že žena je 3 roky po porodu s dítětem doma. Můžeme se bavit o tom, jestli je to dobře, špatně a jaké další překážky nám to v práci činí, ale to už bych nechala na jinou diskuzi. Zbývá tedy jen otázka, v jaké společnosti díky podobné výchově žijeme a zda by nedostatek laskavosti a respektu, který nyní pociťujeme, nešlo překlenout citlivější výchovou našich dětí.